Pane Prokope, já jenom jsem se chtěl zeptat, já jsem na straně 47 tý důvodový zprávy, můžete si to nalistovat, je, že se vlastně udělala externí nabíjecí stanice v objektu městské části. Ta externí nabíjecí stanice, která asi teda nevím, jako jestli je přístupná veřejnosti nebo ne, stála městskou část 96 047 korun podle té zprávy. S tím, že teda já jsem samozřejmě zaregistroval dar občana jménem OP v hodnotě 60 tisíc na zřízení nabíjecí stanice, možná to je omyl, jako to já nevím, samozřejmě, to mi určitě na to vysvětlíte. 60 tisíc není 96, jako to umím počítat. Mě by jenom zajímalo, jestli teda těch 36 tisíc a vůbec, jak to budou využívat občani, jestli to bude non-stop otevřený a tak dále. Kdo bude platit ty náklady, ty revize a tak dále? Nabíjecí stanice v areálu Oclíkova není veřejná. Byla vybudována s úmyslem nebo záměrem, že městská část bude muset podle nových regulací v budoucnu nakoupit elektromobil nebo hybridní vůz už příští rok, máme v plánu. Nabíječka je vybudovaná na dva porty a já se přiznám, určitě o mě víte, já mám také elektromobil. V tuto chvíli to využívám já, tak mi bylo přišlo mi fér na to přispět, takže ten dar je opravdu ode mě a přispěl jsem na více než polovinu té nabíjecí stanice, protože jsou tam dva porty, dvě přípojky. Kolik vozů městské části to používá a kdo platí spotřebovanou elektriku, protože jsme nedohledali ty faktury, děkujeme. Nabíječku využívám pouze já pro svůj osobní automobil a elektřina se mi účtuje zvlášť. Transparentně můžu doložit fakturaci. Ještě bych se vrátila k té nabíječce v uvozovkách pana místostarosty Prokopa. On zjevně nečekal, že se ho na to tady budeme ptát, protože to, že dal dár na zřízení nabíječky, si myslím, že ho naprosto neopravňuje využívat z veřejných peněz zřízenou nabíjecí stanici při úřadu městské části. Já si neumím vůbec představit, jak by se tvářili obyvatelé při zveřejnění informace, že městská část si pořídila nabíjecí stanici, kterou využívá pro svůj elektromobil pouze místostarosta Prokop. Jako už jenom jak to řeknu, tak je to opravdu zajímavý případný jako zpráva. Protože si představte, vy nemáte vůbec ta auta, dokonce jste tady řekl, že nejste znalý legislativně v tom, jak se pořizují elektromobily, ale legislativně jste byl znalý k tomu, že jste si pořídili elektrostanici u úřadu. A třeba za pár let, až ta auta budete mít, až tomu budete rozumět, tak možná pořízení té stanice by bylo mnohem levnější. Takže vy jste si pořídili stanici pro pana místostarostu Prokopa z veřejných peněz. Ale ano, využívá ji on. A přitom třeba v rámci nějaké soutěže mohla být vůbec levnější. Takže tohle teda je opravdu velké zneužití veřejných prostředků. Stoupit, hamba! Hamba!